pan Milan řekne jako klipitomost, on s tím nesouhlasí. Samozřejmě, pane Milane, no to rozhodně, pane Milane, výborný nápad, pane Milane, bla, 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 bla. A všichni ho poslouchají, jako kdyby co slovo to perla. Au. Senická divadelná horúčka je prehliadkou amatérskych divadiel, ale vždy si k nej nájde cestu aj jedno profesionálne. Tento raz to bola inscenácia francúzskej konverzačnej komédie o lásce z divadla Studio 2 z Prahy. Viac ako hodinu a pol trvajúci príbeh manželskej dvojice stvárnili známe tváre divadelného, ale aj filmového sveta Karel Roden a Jana Krausová. Mne je to samozrejme stylizácia taková satirická poniekud a režíroval to môj syn mladší, takže to mám o to radši a hlavne taky si tam dodal takový soukromý tedy zážitky ze své rodiny, takže mne je to velice blízký. Amatérske a profesionálne divadlá majú mnoho spoločného a odlišujú sa len v detailoch. Vzťah Jany Krausovej a Karla Rodena k divadelným počinom ich kolegov amatérov je pozitívny. Já jsem dokonce v Sedlčanech hrála s jedním takovým ochotnickým spolkem a byli to světáci, znáte tu komedii. Ty lidi to dělají s takovým velkým nábojem a mají to rádi, zkoušejí to celý rok. Samozřejmě, že se tam dávají takový vlastní příspěvky i pro ty diváky, takže vlastně se znají i s tím obecenstvem, že jo, protože to jsou z jedné třeba obce. No a to bylo velice teda roztomilý, protože jsem zažila to zkoušení s nima. Mně se to líbí, tak, oni, tak jako když to někdo dělá při ještě vedle svého zaměstnání, tak ho to musí hodně těšit, že jo. Takže u nás taky mají ochotnické divadlo, oni to zkouší třeba někdy i dost dlouho, ale schází se jak můžou a je v tom vidět ten entuziasmus a taková radost z toho, no, tak to je moc hezký. Inscenácia o lásce bola piatým predstavením Senickej divadelnej horúčky. Niesla v sebe jemne drastický humor a konflikt manželského páru v stredných rokoch. Nebol by to ale príbeh o láske, keby láska nevyhrala. Celý kolotoč hádok mal napokon šťastný koniec a manželský pár sa udobril.